Srimad-Bhagavatam, Canto 4, Chapter 12, Text 14, Translation and Commentary by His Divine Grace A.C. Bhakti Vikasa Swami. Šrimad-Bhagavatam, zpěv 4. kapitola 12. šloka 14, překlad a význam od jeho božské milosti A.C. Bhakti Vikasa Swamiho Prabhupády. Evam Bahu Savam Kalam Maha Atma Avichala Indriyaha Trivarga Opayekam Nitva Putraya Ada Nripa Asanam Evam Bahusavam Kalam Mahatma Vichalendriyaha Trivargopayikam Nitva Putrayadan Ripasanam Evam Bahusavam Kalam Mahatma Vichalendriyaha Trivargopayikam Nitva Putrayadan Ripasanam Evam Bahusavam Kalam Mahatma Vichalendriyaha Trivargapaitam Nitva Putrayadan Ripasanam Evam Bahusavam Kalam Mahatma Vichalendriyaha Trivargaupaikam Nitva Putrayadan Ripasanam Evam Bahusavam Kalam Mahatma Vichalendriyaha Trivargaupaikam Nitva Putrayadan Ripasanam Messages. Evam Bahusavam Kalam Mahatma Vichalendriyaha Trivargaupaikam Nitva Putrayadan Ripasanam Evam Takto. Bahu Mnoho. Savam Let. Kalam Čas. Mahatma Velká duše. Avichala Indriyaha Aniž by ho vzrušovali smysly. Trivarga 3 druhy světských činností. Opayekam Příznivé k vykonávání. Nitva Strávil. Putraya Svému synovi. Adat Předal. Nripa Asanam Královský trůn.
Please go on. Překlad a význam. Dhruva Maharáža, velká sebeovládnutá duše, tak strávil mnoho a mnoho let 3 druhy světských činností, náboženstvím, hospodářským rozvojem a uspokojováním všech hmotných tužeb. Poté dosadil na královský trůn svého syna. Význam. Dokonalosti materialistického života lze dosáhnout dodržováním náboženských zásad. To vede k úspěšnému hospodářskému rozvoji, který umožňuje snadné uspokojení všech hmotných tužeb. Dhruva Maharáč musel jako král dbát na udržení patřičné úrovně svého života, status quo, aby mohl vládnout všem lidem a dělat to dokonale. Když však viděl, že jeho syn dospěl natolik, aby mohl převzít královský trůn, okamžitě ho ustanovil svým nástupcem a zanechal všech hmotných činností. Velmi důležité je zde slovo avichalendriyaha, které znamená, že ho nevzrušoval nátlak smyslu, ale zároveň neubývalo na jejich síle, přestože byl věkem velice starý. Po 36 000 letech vlády nad světem byl Dhruva Maharáč nesporně ve velmi pokročilém věku, ale jeho smysly byly silné jako za mlada. Přesto neměl zájem o smyslný požitek, neboť se dovedl ovládat. Z materialistického hlediska dokonale plnil své povinnosti. Tak se chovají velcí oddaní. Šrila Raghunáth Das Goswami, jeden z přímých žáků pána Chaitanya Mahaprabhu a pocházel z velice bohaté rodiny. Nechtěl si užívat hmotného štěstí, ale když mu byla svěřena určitá povinnost ve vládě, vykonávali dokonale. Šri Gaura Sundar mu doporučil: buď ve svém nitru stále odpoutaný, ale navenek plň své hmotné povinnosti tak, jak je třeba. Tohoto transcendentálního postavení mohou dosáhnout jedině oddaní. Bhagavad Gita říká, že zatímco jiní, jako například jogíni, se snaží ovládnout své smysly násilím, oddaní se neoddávají smyslovému požitku, přestože jsou jejich smysly plné síly, jelikož se věnují vyšším transcendentálním činnostem. Shirupam sagrajatam sahagana raghunatam vitam tam sajivam sadvaitam savadhutam varijana sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Paranam Sahagana Lalita Shri Vishakam Vitam. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. This is nearing the end of the narration of Sri Dhruva Maharaj. Takže zde se blížíme ke konci příběhu o Dhruva Maharájovi, as described here in Srimad-Bhagavatam. Který je zde popsán v Bhagavatamu. Srimad-Bhagavatam. Yeah, hit it again. Sri Chaitanya Bhagavat describes that Sri Chaitanya Mahaprabhu was very fond of this narration of Dhruva Maharaj. Sri Chaitanya Bhagavata popisuje, že Chaitanya Mahaprabhu měl velice rád tento příběh o Dhruva Maharájovi. And he would listen to it repeatedly. A je popsáno, že mu naslouchal vícekrát, opakovaně. Here it is described that Dhruva Maharaj was self-controlled. Zde je popsáno, že Dhruva Maharaj byl sebeovládnutý. And he was engaged in the Trivarga, namely the activities of religiosity, economic development, and satisfaction of material desires. A je popsáno, že se zaměstnával trivargu, neboli 3 druhy světských činností, což je náboženství, hospodářský rozvoj a uspokojování všech hmotných tužeb. So we request those who have the desire to take photos to be self-controlled and do so after the class. Takže žádáme ty, kteří chtějí mít spoustu fotek, aby také se sebe ovládli a začali fotit až po lekci. Otherwise I might start posing for the camera. Tak se může stát, že vám začnu pozovat, abyste měli pěkné Thinking fotky. myself to be a great star. Budu si myslet, že jsem velká hvězda. So we may wonder why Dhruva Maharaj, if he's self-controlled, a great devotee, is performing activities of dharma, artha and kama, religiosity, economic development and satisfaction of material desires.
Že my se můžeme podivovat, že Dhruva Maharaj, který byl sebeovládnutý a byl velký oddaný, se zaměstnával v těchto třech činnostech: náboženství, hospodářský rozvoj a smyslový požitek. And Srila Prabhupada in his purport gives the understanding of this. Šla Prabhupada nám dává to pochopení této věci ve svém významu. To keep up the status quo. A Prabhupada vysvětluje, bylo to kvůli tomu, aby udržel své status quo. In other words, Dhruva Maharaj had a social role to fulfill. Jinými slovy, Dhruva Maharaj měl svoji sociální roli, kterou musel naplnit. In the modern age, there is constitutionally enforced in many places, constitutionally ratified separation of church and state. Takže na mnoha místech ve světě je prostě uzákonné ustanovení, že církev a stát jsou od sebe úplně odděleny. Which from history we understand this came about due to misuse of the position by religious leaders. A my z toho můžeme pochopit, že se to uzákonilo kvůli tomu, že různí náboženství představitelé zneužívali svoji pozici. And they misused their position to exploit people. A zneužívali svoji pozici k vykořisťování ostatních. Using the governmental administrative apparatus. A používali ten vládní a úřední aparát. And the reaction to this, especially in France, was so strong that up to the present day, many people in France, especially people have a distinct distaste for anything concerned with religion, or especially with any church. A výsledkem toho bylo na mnoha místech ve světě, speciálně například ve Francii, že tam byla ta revoluce, a výsledkem je, že do dneška vlastně každý Francouz má, nebo většina Francouzů má hlubokou nechuť ke všemu, co je náboženské. However, in Vedic society, or in fact throughout the whole world, the governmental administration was headed by the king. Ale přesto ve védské společnosti, a prakticky to bývalo na celém světě, tak té vládě předsedal král, who was accepted as the Supreme Personality of Godhead in human form. Kterého lidé přijímali jako nejvyšší osobnost božství v lidské podobě. Naranam Chandaradipam, Krishna says in Bhagavad Gita, among men he is the king. Krishna říká v Bhagavad Gita, že mezi lidmi jsem král. So the administration of the state was understood to be a sacred function. Takže vládnout státu, to bylo považováno za posvátné zaměstnání. And the king, he had a certain role to play. A král měl určitou roli, kterou musel vykonávat, which was prescribed by Shastra and by tradition. Tato role byla určena šástrou a tradicí. So the king was the ideal man. Takže král byl ideální člověk. And thus he performed activities of dharma, artha, and kama. There's religiosity, economic development, and sense gratification. A takto vykonával činnosti náboženství, hospodářského rozvoje a smyslového požitku. In a manner that would guide others, his citizens, to do so in a similar manner. Způsobem, aby tak dal příklad i ostatním občanům, jakým způsobem mají následovat tyto tři principy. And as we find repeatedly in the narrations of Bhagavatam and other shastras, kings generally in their old age, they would leave all this and go to the forest for the sake of attaining ultimate emancipation. A jak se dozvíme v mnoha příkladech ve Srimad-Bhagavatamu, tak králové po tom, co byli staří, tak se vzdali toho králování a odešli
většinou do lesa, aby získali ten nejvyšší cíl života. So in this way the kings were not only administrative rulers, but they were ideal examples of how to live as a human. Že králové nebyli jenom obyčejní vládci, ale také dávali příklad všem lidem, jak žít jako správný člověk. Now we know from Chaitanya Mahaprabhu's teachings, prema pumarto mahan, that the real goal of life is attaining or reviving our Krishna prema. A samozřejmě z učení Chaitanya Mahaprabhu se dozvídáme, že cílem života je rozvinout nebo znovu získat čistou lásku ke Krishnovi. Jarage Chunatulya Chari Purushartha, in comparison with which this dharma, artha, kama and moksha seem as significant as a piece of grass. In other words, insignificant. A dále říká, že ve srovnání s tímto cílem jsou tyto 4 cíle náboženského hospodářského rozvoje, uspokojování smyslu a neosobního osvobození jsou ve srovnání s tou čistou láskou ke Krishnovi jako stéblo trávy. Which is a controversial statement considering how much emphasis is placed in Shastra on dharma, artha, kama and moksha. Takže to může být kontroverzní téma ve smyslu, kolik prostoru je věnováno v šástře dharmě, artě, kámě a mokše. And we see in the lives of all great kings that they pursued their varnashram role. Můžeme vidět v životech králů, oni následovali svoji varnashramskou roli. Krishna in Bhagavad Gita speaks one of the famous verses, Yad yad achrati shrishtas tat tad eveta rojana. Sayat pramanam kurute lokas tad anuvartate. Whatever actions a great man performs, others follow his example. Krishna říká slavný verš Bhagavad Gita, že jakoukoliv činnost vykoná velký člověk, tak ostatní ho budou následovat. And Krishna especially speaks this in the context of kings. A Krishna v tento verš mluví speciálně co se týče v souvislosti s králem. So the king as the leader of society, he should set an ideal example. Takže král jakožto vůdce celé společnosti by měl dát správný příklad. Of course, the brahmana is the ultimate leader. Samozřejmě, že brahmana je ten nejvyšší vůdce. But the kshatriya leads the material activities of society, if you want to divide them like that. Those that are specifically for bodily maintenance. Ale můžeme říct, že kshatriya speciálně řídí ty materiální činnosti ve společnosti, které se týkají udržování těla. And the way of life of the brahmanas is different in many ways to that of the other members of society. A způsob života brahmanů je v mnoha případech velice odlišný od ostatní společnosti. So the kshatriya sets an example for others than the brahmanas. Takže kshatriya dává příklad všem ostatním, kromě tedy brahmanů. And varnashram society encourages dharma, artha, kama and ultimately moksha. A varnashramská společnost, ona podporuje tyto 4 cíle. Because that is the platform that people are on. Protože to je úroveň, na které se většina lidí nachází. If simply prema is preached without any supporting understanding or way of life, then people will simply fall down. A pokud se bude kázat jenom préma, bez toho, aniž by se také kázalo takovéto základní pochopení života, tak lidé jednoduše poklesnou. The ultimate goal is Krishna prema. Takže nejvyšší cíl je Krishna préma. But people are far from that. Ale lidé jsou od toho velmi, velmi daleko. They cannot even begin to understand the concept of it. Lidé většinou ani nedokážou pochopit ten základní koncept tohohle. So Krishna, being very merciful, has given a social system
which takes into account people's spiritual incapacity. Takže Krishna velice milostivě vytvořil tento systém varnašrama dharmy, který počítá s tím, že lidé nemají moc tu duchovní kapacitu. Certainly prema is the ultimate goal of life. Takže samozřejmě prema je nejvyšší cíl života. But that has to be approached in a realistic way. Ale musíme k tomuto cíli přistoupit realistickým způsobem. It's just like you say for science, or in terms of material knowledge, we could say that, well, the ultimate attainment is to be able to understand nuclear physics, atomic physics, and relativity theory, and to understand all this. Takže v rámci materiálního poznání my můžeme říct, že nejvyšším cílem je pochopit nějakou tu atomovou nukleární fyziku, kvantovou fyziku a tak dále. E equals mc squared. Easy to say, not easy to understand. Takže můžeme říct, že to E se rovná mc na druhou, nebo jak to je. Takže je to lehké říct, ale těžké pochopit. If one has to reproduce all the mathematics to support all this, that is not the work of a 5-year-old. A pokud chceme matematicky všechno tohle dokázat, tak to není věc pro pětileté dítě. So if someone has the aim to educate their child to that level of scientific competence, they will have to start by educating them with 1 + 1 = 2. Takže když chceme učit dítě, aby pochopilo tuto vysokou matiku, tak musíme nejdřív začít na úrovni, že 1 + 1 se rovná 2. This is all metaphysics. A to je pro to dítě veškerá metafyzika. Numbers are metaphysical. Nebo to je ta metafyzika, že čísla jsou metafyzická. There's no such, you can't grab a number. Že vy nemůžete jenom prostě vzít nějaké číslo. It's a mental concept. Nemůžete ho jako nějak uchopit, je to mentální koncept. So, once he's grasped 1 + 1 = 2, you can go on to 1 + 2 = 3. A když pochopíte, že 1 + 1 se rovná 2, tak můžete pokročit dál a začít pracovat na tom, že 1 + 2 se rovná 3. And maybe after a long, long journey through mathematics and physics and all kinds of things, which probably most of us here are not very much interested in, then you can come to E = mc². A když budete dlouhou cestou této matematiky a fyziky, což asi tady většinu z nás ani nezajímá, tak potom můžete dosáhnout toho, že E se rovná mc na druhou. But if we try to teach a 5-year-old, unless he has some siddhi from a previous life by which he can remember all these things, if he happened to do it in his previous life, then if you try to teach him from the beginning all calculus and all this kind of thing, there's no way he's going to understand it. A když tyto vysoké věci začnete učit pětileté dítě, pokud teda se nenarodilo z minulého života s těmi schopnostmi, tak je to jenom ztráta času. So even if you're able to reincarnate Einstein and have him teach your 5-year-old child with the aim of bringing your 5-year-old... Yeah, okay. Get back there. A dokonce, kdybyste dosáhli toho, že reinkarnujete znovu Einsteina a necháte ho, aby učilo vaše dítě, aby to všechno pochopilo. With the aim of educating your child to the standard of scientific excellence of Einstein. Takže s tím cílem, že chcete mít ze svého dítěte takového učence, jako je Einstein. Of course, much of what Einstein said is rejected by subsequent scientists, or rather he didn't accept what they said, but anyway, that's the way of knowledge, isn't it? Knowledge means different opinions. Samozřejmě nutno podotknout, že také většina věcí, které Einstein řekl, už byla jako zanevřena ostatními věci a samozřejmě Einstein zase nesouhlasil s tím, co ostatní věci říkají. Then Einstein would have to teach your child, first of all, 1 + 1 = 2. Taky přesto, že to takhle zaranžujete, že Einstein bude učit vaše dítě, tak stejně on bude muset začít s tím, že 1 + 1 se rovná 2. He probably wouldn't be the best teacher for a 5-year-old who is just trying to learn 1 + 1 = 2.
Nejspíš ani nebude úplně ten nejlepší učitel pro dítě, které musí začít s tím, že 1 + 1 se rovná 2. He'd keep on introducing, out of his own interest, he'd keep on introducing higher concepts than the child at that stage is able to grasp. Takže on, jsem to správně pochopil, tak on by určitě chtěl tomu dítěti představit ty vyšší cíle, které ono ani není schopno pochopit. Just like he might start getting into algebra and you teach that there is no square root of a negative integer. Takže on by třeba mohl začít učit algebru, že tady není žádné Odmocnina. že není tady žádná odmocnina. And then Einstein would say, well, actually there is. And then Minusových čísel. Že není the poor child is just trying to understand what a square root is, and then you go out of his own interest. You will speak more than the child can understand, and then the child just becomes bewildered. Že bychom to zkrátili, tak on by prostě tomu dítěti mluvil takové věci, které to dítě prostě není schopno pochopit a ono by z toho bylo jenom zmatené. And as a formula, he may be able to say E equals mc squared and so many things, but he doesn't understand anything about it. Takže on jako formuli by mohl tomu dítěti říct, že E se rovná mc na druhou, ale to dítě by vůbec nechápalo, o co jde. So in the same way, someone may want to teach others about prema. Takže podobně někdo může chtít učit ostatní o prémě. Just like Krishna taught Arjuna about prema. Tak jako Krishna mluvil k Arjunovi o prémě. By first of all teaching that we are not the body. Ale začal tím, že ho nejdříve naučil, že my nejsme toto tělo. The body is temporary, the soul is eternal. Tělo je dočasné a duše je věčná. These are Krishna's teachings about prema in To- Bhagavad Gita. To je Krishnovo učení o prémě v Bhagavad Gita. We may ask, well, where is prema in Bhagavad Gita? Takže my se můžeme zeptat, a kde je něco řečeno o prémě v Well, Bhagavad it begins Gita. right there. Dehino sminyata dehe kaumarang yovanang jara tata dehantara prapti dhiras tatvana mohyati. A toto učení už začíná u tohoto verše. Yeah, you can give the translation Takže znají všichni překlad. for the benefit of those in the 1 + 1 = 2 Vtělaná class. duše, tak jako vtělaná duše přichází z mládí do stáří a v okamžiku smrti dostává nové tělo. I guess we're all still in the 1 + 1 = 2 class, although we might think we're in a higher class. Takže See, you're really in the 1 + 1 = 2. I said, I guess that we're all in the 1 + 1 = 2 class. takže já mám takový pocit, že všichni jsme ještě na té úrovni 1 + 1 se rovná 2. Although we think we're in a higher class. Přestože si můžeme myslet, že jsme v nějaké vyšší třídě. And I'm in the lowest class because I'm sitting here insulting the translator. A já jsem v té nejhorší třídě, že tady sedím a urážím překladatele. Although I'm supposed to transcend such low class urges. Přestože bych měl ovládat tyto nízké. Meanwhile, I have an insect. You know, the little you don't know because you don't wear garlands much, but they're tiny little insects. They crawl around and you can't find them. Někde tady Like this and trying to find po them. mně leze nějaký malý hmyz a nemůžu najít. So now it's gone up here. Is it or is it? So the Varnashram system prescribes regulated activity of dharma, artha and kama. Takže Varnashram systém předepisuje regulované činnosti dharma, artha a káma. Just as Krishna in teaching that we are not the body ultimately wants Arjuna and everyone else to fully surrender to him. Stejně tak, jako Krishna nejdříve učí, že nejsme toto tělo, tak ve skutečnosti, že ho chce, aby jsme konečně pochopili, že se mu máme odevzdat. Which is actually only the beginning. Což ve skutečnosti je pořád teprve začátek. Because surrender is the
basis on which pure devotional service develops. Protože odevzdání to je základ toho, kde začíná oddaná služba. Although in the Ramanuja Sampradaya they say that, well, that is it. That is the conclusion, Sharanagati. Když například v Ramanuja Sampradaya oni říkají, tak to je ten cíl, to je ten závěr. Sharanagati. But Chaitanya Mahaprabhu said, Eho Bhaya, this isn't the real thing. This is not the essence. A samozřejmě Chaitanya Mahaprabhu řekl, ale to není ještě ta opravdová věc, to není ta esence. So, it's what Chaitanya Mahaprabhu came to give is certainly most elevated. Takže to, co Chaitanya Mahaprabhu přinesl, tak to je zajisté to nejvznešenější. Anarpita chirin chirat karunya batirno kalo samapitam tajpala rasa svabhakti shriyo. Chaitanya Mahaprabhu came to give that which is not given for a very long time. Že Chaitanya Mahaprabhu přišel, aby dal to, co nebylo dáno už dlouhou dobu. And he came to give it in the most condemned Kali Yuga. A on přišel, aby tento dar dal v této nejpokleslejší Kalijuze. What is that he came to give? A co to je to, co přišel, aby nám dal? He came to give the topmost resplendent mellow of pure devotion to himself. Takže on nám dal tu nejčistší náladu čisté oddanosti jemu samotnému. So that is very rare. Takže to je velice vzácné. Generally the process is that people should follow the varnashram system. Že obecně proces je, že lidé mají následovat varnášrámský systém. And by doing so they can at least be saved from the grossly indulging in sense gratification. A následováním tohoto systému můžou aspoň dosáhnout toho, že se vzdají toho hrubého smyslového požitku. And if they have a good king like Dhruva Maharaj, then they can dovetail their materialistic propensities toward the service of Krishna. A pokud mají dobrého krále, jako je například Dhruva Maharaj, tak můžou použít své materiální sklony ve službě Krishnovi. Varnashramacharvata purushena purapraman Vishnur aradhyate pantananya tatto shakaranam. By worshipping Krishna in the varnashram system, this is recommended to perform varnashram duties and worship Krishna. Takže toto je doporučeno vykonávat své povinnosti ve varnášrámě a uctívat Višnua. So this is the purifying process of varnashram. A to je očišťující proces varnášramy. So Dhruva Maharaj, he practiced that. Takže Dhruva Maharaj to praktikoval. To induce others to follow. Aby ostatním dal příklad a mohli také následovat. So that they could be purified. A aby oni mohli být očištěni. Otherwise, if the king is mad in love of Krishna, he can't operate very well as a king. Protože kdyby král byl jenom poblázněný láskou ke Krishnovi, tak těžko by mohl vykonávat povinnosti krále. It wouldn't be a good idea to make Vamshidas Babaji the king. Nebyla by asi dobrý nápad udělat krále z Vamshidas Babajiho. There was that Kula Shekhar Alva, he was also a king, but he was so crazy in love of Lord Rama that he couldn't effectively administer the state, and he had to be removed politely as the king. Například Alvar Kulašekar, on byl tak poblázněný v lásce k Ramachandrovi, že v podstatě nemohl vykonávat správně své povinnosti a oni ho prostě museli jako s úctou odstranit. So Dhruva Maharaj, he was a great devotee. Takže Dhruva Maharaj byl velký oddaný. But he acted, because he was in the position of a king, so he acted as an ideal king to guide the citizens. Ale protože byl v pozici krále, tak jednal jako ideální král, aby mohl vést své občany. And when he had done so for a sufficient period of time, a když takto vykonával tyto činnosti dlouhou dobu, he retired, tak se toho vzdal, placed his son on the throne,
ustanovil na trůn svého syna and went to do what he really wanted to do, a odešel dělat to, co opravdu chtěl dělat. which was simply to absorb his consciousness and and all his activities in the service of Krishna. A to bylo ponořit své vědomí a všechny činnosti ve službě Krishnovi. Raghunath Das Goswami, Srila Prabhupada has given the example in the purport of Srila Raghunath Das Goswami, Ve významu Srila Prabhupada dává příklad Raghunath Das Goswamiho, who, when he wanted to leave home, Chaitanya Mahaprabhu told him, don't act like a madman. že když Raghunath Das Goswami chtěl opustit domov, tak Chaitanya Mahaprabhu mu řekl, tak nechovej se jako blázen. Act as a responsible householder. Vykonávej činnosti jako zodpovědný hospodář, And internally worship Krishna. ale vnitřně uctívej Krishnu. Chaitanya Mahaprabhu himself is the most famous of madmen. A přitom Chaitanya Mahaprabhu je ten nejslavnější z bláznů. From the external consideration, Chaitanya Mahaprabhu was a madman. Z vnějšího úhlu pohledu Chaitanya Mahaprabhu byl blázen. But he told Raghunath, don't act like a madman. Ale přesto řekl Raghunathovi, nejednej jako blázen. Later Raghunath Das left home. A později Raghunath Das opustil svůj domov. And then he became a madman of the quality of Chaitanya Mahaprabhu. A stal se bláznem na úrovni Chaitanya Mahaprabhu. Eating rotten rice and practically then after that he went from one austerity to another and practically he became the emblem of austerity. Že on jedl tu špatnou rýži a vlastně neustále chodil od jednoho odříkání k druhému a stal se vlastně takovým emblémem veškerého odříkání. Sakshat Vairagya Murti, that description is given of Gorky Das Babaji Maharaj, the manifest personality of non-attachment to this world. To například je řečeno o Gorky Das Babajimu, že on vlastně stělesnil tu odpoutanost od tohoto světa. But that is not very practical to do in household life. Ale tohle není moc praktické dělat v životě hospodáře. That is very practical for even for sannyasi life in the modern world. Such austerity is may not be recommended. Dokonce i pro život sannyasi na moderním světě by takovéhle odříkání asi nebylo moc doporučeno. Because sannyas, at least in our sampradaya, is accepted for the sake of preaching Krishna consciousness. Že sannyas, alespoň v naší sampradáji, je přijímán za účelem kázání vědomí Krishny. So if one is, for instance, just you have half a human skull and you soak some raw rice in that and then you eat it and that's your only food, it'd be a little difficult to interact with most people. Ale když se stravujete způsobem, že máte vydlavanou lepku a v tom máte namočenou rýži a to je vaše jediné jídlo, tak asi bude těžké se pro vás vztahovat k veřejnosti. That's the kind of thing that Gorky showed. Tohle například dělá Gorky Das Babaji. So if you come in and you see the sannyasi has a half skull and oh, what's that? Když přijdete k sannyasimu, vidíte, že má tu lepku v ruce, tak si řeknete No, don't worry, that's just what I eat out of. On řekl, no to je jenom moje miska na jezení. Yes, it might be difficult to convince people that they should take up this way of life. Takže bude asi těžké přesvědčit lidi, aby přijmuli tento způsob života. You have to dig up all the graveyards so everyone can have a skull. And what would be the result actually? It's not a path for everyone. Co asi bude výsledek toho? Všichni budou muset na hřbitov a vykopat si svoji lepku, aby měli z čeho jíst. So love of Krishna is, and if one is fortunate enough to have attained that is an internal affair. Že pokud je někdo šťastný a získá Krishna prému, tak to je vnitřní záležitost. Even Gorky Shah, he didn't advertise that he had Krishna prema. Ani Gorky Das Babaji nedělá reklamu z toho, že má Krishna prému. But of course his activities were inimitable. A samozřejmě jeho činnosti byly nenapodobitelné. They were the external manifestation of his internal
complete absorption in Krishna and Takže jeho činnosti byly takovým vnější manifestací jeho vnitřní pohrouženosti v Krishnovi. and naturally resulting complete detachment from everything else of this world. Což přirozeně vedlo k úplnému odpoutání od všeho, co se děje v tomto materiálním světě. So Dhruv Maharaj, externally he was acting as a king. Takže Dhruva Maharaj vnějšně jednal jako král. We know what Chaitanya Mahaprabhu felt about kings. My víme, co si Chaitanya Mahaprabhu myslel o králi. He thought it was even to see a king was poison. Jeho názor byl jenom vidět krále jako jed. Because kings, they're involved in power, money, politics, women and all this kind of stuff. Protože králové jsou neustále ve styku s mocí, politikou, ženami. Dhruv Maharaj was absorbed in Krishna. A Dhruva Maharaj byl pohroužen v Krishnovi. And externally for the benefit of the citizens, he acted as an ideal follower of Varnashram. A vnějšně pro prospěch všech občanů on jednal jako ideální následovník Varnashramy. Any question about this, please? Jestli jsou nějaké otázky, prosíme. Who's the next king? Kingdom of, what is it, Czech? Is there a king of Czech? No, president, it's not. King. Need a king, no presidents. King. Who's going to be the king? Regulate all the citizens. No more beer. No more calculating. Yeah. By the mercy of Chaitanya Mahaprabhu, then you say that we are able to understand even the Krishna brand and all these things. Yeah. By the mercy of Chaitanya Mahaprabhu, we who are not at all regulated by Varnashram, we can revive our dormant love of Krishna, with Krishna prema, yes. And there is no need so much to learn 1 plus 1 and such. Therefore there's no need to learn 1 plus 1. That's true. Takže otázka byla, že milostí Chaitanya Mahaprabhu a můžeme získat tu Krishna prému a není tím pádem není potřeba se učit 1 plus 1. But it may be necessary for us to follow some basic standard of human behavior as given in Varnashram. Ale asi pro nás bude potřeba následovat nějaké základní principy lidského chování, které jsou stanoveny v Varnashrama dharmě. Due to our bad social habits, it's better that we learn better social habits. Díky našim špatným sociálním zvykům, tak se bude muset naučit nějaké lepší sociální zvyky. And also because Chaitanya Mahaprabhu, he gave Krishna prem, but he also gave the process of sadhana bhakti. A stejně tak Chaitanya Mahaprabhu, on sice dal Krishna prému, ale také dal proces sadhana bhakti. Understanding that not everyone will, or most devotees will not come very quickly or immediately to the standard of Krishna prema, so they have to perform some practice that will help to invoke that. Protože pochopil, že většina oddaných nebude schopna okamžitě přijít na úrovni Krishna prémy a proto bylo potřeba následovat určité činnosti, které jim k tomu pomohou, aby toho dosáhli. We see practically even among devotees that due to bad social habits, sometimes they perform activities which cause chaos in Vaishnava society. Můžeme vidět, že mezi oddanými někteří oddaní díky svým špatným sociálním zvykům z minulosti vytvářejí chaos v naší vaishnavské společnosti. And which make it very difficult to preach to others that we do have a better way of life.
A toto komplikuje veškerou naši snahu kázat ostatním lidem o tom, že my máme lepší způsob života. We have the divorce syndrome in ISKCON. It's not very laudable. Takže máme ten syndrom rozvodu v ISKCONu, což není moc reprezentativní. We have a very unfortunate history of child abuse. Máme velice nešťastnou historii zneužívání dětí. So to say that we don't need any social guidance because we're already on a higher level is practically speaking, that's not a fact. We do need social guidance very much. Že říci, že nepotřebujeme žádné sociální vedení, protože můžeme být na té nejvyšší úrovni, tak to není pravda. My potřebujeme opravdu hodně sociální vedení. And even if we accept that, or even if we think that devotees are on a higher level, but then there are devotees, just like Dhruv Maharaj, have to set an example for those who are not on the platform of devotional service. A i když můžou být odaní, kteří jsou na velmi vysoké úrovni, tak i po vzoru Dhruv Maharáži tyto odaní dávají příklad ostatním, jak správně jednat. So theoretically, varnashram is not required in Chaitanya Mahaprabhu's movement. Že teoreticky v hnutí Chaitanya Mahaprabhu a my varnashrámu nepotřebujeme. If everyone just fully accepted what Chaitanya Mahaprabhu said, then there would be no need for this. Kdyby každý jenom přijmul, co Chaitanya Mahaprabhu učil, tak není potřeba toto přijímat. But unfortunately, that is not the situation. A na neštěstí taková situace zde není. And therefore, the acharyas, especially beginning from Bhakti Vikasa Thakur, have stressed the need for varnashram. A proto áčárové, speciálně to začalo u Bhakti Vikasa Thakura, tak oni zdůrazňují tu potřebu varnashramy. Yeah. Anything else? Maharaj říkal, že v Bhagavad Gita se nemluví o prémě, ale na konci, nebo... On říká, že mluví. Na prémě? Říkal, že v Bhagavad Gita není nic o prémě. Já to převedu. Okay. Ale když Sanjaya poslouchal ten rozhovor Krishna Arjuna, tak prožíval všechny symptomy právě. Prémy. Třesení se. You said that in Bhagavad Gita there is no mentioning of prema, but at the end of Bhagavad Gita, when Sanjaya was expressing his feelings about Bhagavad Gita, he's like showing all the symptoms of prema. Very good. His hairs are standing on end. Yeah. So you found it out. Krishna didn't directly speak it, but Sanjaya experienced it. Takže jsi to správně našel, že Krishna o tom nemluvil přímo, ale Sanjaya to tam našel. Zkusil. Prožil. Projevil. So, Hare Krishna. Thank you. Oh, another question? All right. All right. Yeah. Is there any difference between our varnashram, which devotee is supposed to follow, and this dharma, artha, kama, moksha, which is kind of karma kanda level? Že nějaký rozdíl mezi varnashram a dharmou, kterou byli následovat oddaní, a mezi varnashram a dharmou, která je víceméně na úrovni karma kanda. Well, Srila Prabhupada, while repeatedly stating that we should introduce varnashram, also said that it's not possible to introduce it to the full extent that it was previously. Srila Prabhupada často říká, že je potřeba ustanit varnashramu, a zároveň říká, že v dnešní době je v podstatě nemožné ustanit varnashramu do té míry, jaká fungovala ve védské době třeba. And certainly Srila Prabhupada emphasized more on the division of society into social orders rather than we don't find that Srila Prabhupada emphasized that you should teach people to worship demigods and all this kind of thing. A také vidíme, že Srila Prabhupada se speciálně zaměřoval na to sociální rozdělení lidí do různých varen, a ne na to, že bychom třeba měli učit lidi, jak uctívat polobohy. Practically we see that although we preach pure devotional service,
many devotees, many people who come to Krishna consciousness and who like Krishna consciousness, they don't maintain that throughout their life, that strong push to become fully Krishna conscious in this life. Že můžeme vidět, že přestože naše hnutí káže čistou lásku ke Kršnovi, tak většina lidí, kteří přijdou do styku s tímto hnutí, s tímto kázáním, tak nejsou schopni ve svém životě udržet ten neustále zaměření na tu čistou službu ke Kršnovi v jednom životě. And what happens is, in many cases, then they take the philosophy and practices of Krishna consciousness and adjust it to their own level. Velmi často se stává, že vezmou filozofii a praxi vědomí Kršny a snaží se ji přizpůsobit své úrovni. And thus they adopt a lifestyle or a philosophy which is compromised and often similar to those of Prakriti Sahajiyas. A tak to přijímají nějakou vytvořenou filozofii, která je plná kompromisu a v podstatě připomíná praxi Prakrita Sahajů. And they'll say, well, you just chant, everything, nothing else matters, just chant. Například jenom zpívejte a všechno je v pohodě. All these rules and regulations, they don't matter. A nestarají se o nějaké pravidla a regulace. So practically we're finding that the numbers of such compromised devotees is always increasing, and will probably in course of time may overshadow those who are very strictly following. Můžeme říct, že číslo těchto oddaných s tímto přístupem se neustále zvětšuje a možná jednu dobu vlastně zastíní ty oddané, kteří se snaží upřímně následovat. So it is certainly relevant to consider how to engage such devotees without them recognizing that they're not ready in their own minds to make the full endeavor to fully surrender. Takže měli bychom brát v úvahu, jak zaměstnat tyto lidi, kteří nejsou schopni se plně odevzdat. And to be able to guide them in such a way that they can make advancement. A být schopni je vést tím způsobem, aby mohli dělat pokrok. Without these adjustments of the philosophy and without adjusting or polluting the process of devotional service with various speculations. Bez toho, aniž by si sami přizpůsobovali filozofii svými různými spekulacemi. Right now, there's no real. It's difficult to have any meeting of the two. V současné době je těžké meeting of the two means. Je těžké setkat tyto dvě skupiny. We have devotees who are practicing strictly. My máme oddané, kteří následují striktně. And then a whole diaspora of devotees who are not, but who still want to think of themselves as devotees. A pak je obrovská společnost oddaných, kteří si následují po svém a stále si myslí, že jsou oddaní. So that should be considered, that how to take the inclination that these people, these devotees or whatever, have for Krishna consciousness and channel that in a manner that can be productive and helpful for themselves and for the Krishna consciousness movement. Takže je potřeba se zamyslet nad tím, jak vlastně využít toho sklonu u těchto lidí, že mají sklon k vědomí Kršny, ale vést to takovým způsobem, aby to dobře dopadlo. I mean, there are thousands of devotees all over the world who, they identify themselves as devotees. Že tisíce různých lidí na světě, kteří se považují za oddané, but who often find it difficult to relate to the
those who are practicing very seriously, you could say. A často můžeme vidět, že je pro ně problém se vztahovat k těm, kteří následují velice striktně. So this might not exactly be varnashram, but is it all or nothing, or is there something in between? Že asi to nebudu nazývat varnášrama, ale otázkou je, jestli buď všechno nebo nic, ale otázkou je, jestli je ještě něco mezi tím. This should be considered. To bychom měli vzít v úvahu. How to keep these devotees within the orb of Srila Prabhupada's ISKCON without their materialistic propensities overwhelming it. Že bychom měli vzít v úvahu, jak udržet tyto oddané v náručí Šrila Prabhupádova ISKCONu bez toho, aniž by to pokazily jejich materiální sklony. Just like, for instance, it's become common in India and in places where there are many Indians, that when someone, a member of the public buys a new motorcycle or a new car, that they take it to the ISKCON temple and they have a puja done. Takže jako se stává velkou praxí v ISKCONu, zejména v Indii nebo v zemích, kde je hodně Indů, že když si nějaký Ind koupí nové auto, tak s ním přijede do ISKCONského chrámu a nechá si pro ně udělat půdžu. So should our devotees be performing what are basically some kind of neo-karma kanda activities? Že mají naši iskonští oddaní vykonávat něco, co se dá nazvat jako neo-karma kanda činnost. I'm not going to give any conclusion now because I haven't thought it out fully myself, and I don't think that it's something for me to think out fully myself. It's something for a whole society to consider. Takže já teď nedám žádný závěr, co si o tom máme myslet, že ještě jsem to úplně jako nepromyslel tu myšlenku, ale není to jenom na mě, abych já to promýšlel, měla by se nad tím zamyslet celá naše společnost. And there are so many things like this. Astrology. Je spoustu věcí, například astrologie. Part of Vedic culture. Je to součást védské kultury. Maybe if you're fully surrendered to Krishna, then you may not even think about it. Možná, když se plně odezdáte Krishnovi, tak o tom nebudete muset ani přemýšlet. We find from Srila Prabhupada's teachings and from so many examples in Shastra that those who are not fully surrendered to Krishna, they do take astrology very seriously. Že my vidíme z učení Šrila Prabhupády, z učení Šástry, že ti, kteří neberou Krishna vědomí tolik vážně, tak se velmi zajímají o astrologii. But are the temples of our movement meant to be places for where people come for astrological consultations? I would think not. Ale jsou naše chrámy určeny k tomu, aby sem chodili lidé na astrologickou konzultaci? Já bych řekl, že ne. Well then, Varnashram begins with Brahmanas. Že Varnashrama začíná Brahmany. To restore a class of Brahmanas. Že znovu ustanovit tu třídu Brahmanů. Who can give advice to people spiritually and materially. Kteří můžou dát lidem rady jak duchovní, tak materiální. And the material advice, one major aspect of that is astrologically. A jedna z těch hlavních materiálních rad vlastně hlavně znamená konzultovat tu astrologii. So when we say Varnashram in ISKCON, well, what is Srila Prabhupada's vision of ISKCON? We have to say, he said Varnashram is 50% of my work is not done. Takže když říkáme Varnashrama v ISKCONu, tak musíme se podívat, co na to Šrila Prabhupáda říká. On sám řekl, že Varnashram to je 50% mojí práce. So exactly how that will develop, that's a bigger topic than I think anyone in our society has understood. Že jak se toto rozvine, to je námět, který těžko nikdo z nás pochopil. Certainly the focus must be fully on developing pure love of Krishna. Takže samozřejmě náš hlavní záměr má být na to, jak plně rozvinout lásku ke Krishnovi. But the very fact that Srila Prabhupada so much wanted to establish Varnashram
it attests to the fact that people have material desires, material needs that have to be attended to. A už samotná toho šla Prabhupády ustanovit Varnashrama dharmu poukazuje na to, že lidé mají prostě svoje materiální touhy, s kterými je potřeba pracovat. That we can't, it's unrealistic to expect everyone to be a fully surrendered devotee in all respects from the very beginning. Že je těžké očekávat, že každý bude plně oddaný už od začátku. And how to guide people in such a way that they may be at a level that is suitable for them and make advancement in Krishna consciousness from that level. Takže je to věda, jak přimět lidi, aby mohli dělat pokrok na úrovni, na které jsou, a zároveň, aby jim to pomohlo k tomu dělat další pokrok ve vědomí Krishny. So certainly our aim is not to guide people in materialistic activities. Takže samozřejmě náš cíl není vést lidi v materiálních činnostech. But we see that that's what Dhruva Maharaj in this verse we see that's what he was doing. Ale v tomto verši vidíme, to bylo to, co dělal Dhruva Maharaj. And as a Vaishnav king, he was able to channel people's activities into Krishna consciousness. A jako správný král on byl schopný usměrnit ty Vaishnava, tak on byl schopný usměrnit ty materiální sklony lidí správným způsobem. So it's a very big discussion. Že to je na velkou diskuzi. It should be discussed. Mělo by to být diskutováno. It should be implementation should be there also. A implementation. A mělo by se to zavést do praxe. There's some other question? Jestli by mohl vyjasnit takový, jsem dostal dvě věci. Jedna věc je, že Prabhupád říkal, že pokud nejsi materiálně perfektní, tak nemůžeš být duchovně perfektní. A druhá věc, jsem slyšel, že Prataparudra to království plně rozfofroval, on byl jako před krachem. A takže jako, kde je ten balans jako v té dokonalosti? Máš k tomu reference, možná bude otázka. So, could you clarify, I heard like two information. One is that Prabhupada said that if you are, unless you are material perfect, you cannot be spiritual perfect. I never heard that. Já jsem to Can někde you give a slyšel. reference for that? Jsem to slyšel na přednášce. What's the meaning of being materially perfect? Because material, by definition, is imperfect. So I don't know what it means to be materially perfect. So I don't want to comment on something that Prabhupada is said to have said, but I'm not aware of him having said it, and you can't give a reference to it. I mean, it becomes ridiculous even to comment on it. Prabhupada said that certain kind of grasshoppers, they give birth to bananas. And could you comment on it? No, I'm not going to comment on it. Takže já nekomentuju věci, když někdo řekne, že jsem slyšel, že Prabhupád říká, protože já o tom nevím, jako když se někdo zeptá, že Prabhupád říká, že kobylky splodily banány, můžete to nějak komentovat, tak já řeknu ne. Takže materiální dokonalost, co to je? Protože materiální znamená samo o sobě A nedokonalost. samozřejmě materiální dokonalost je špatný výraz, protože materiální znamená nedokonal. So I'm not going to comment on that. If you can give me a reference for what is said to have been said and the context, then we can think about commenting on it. Otherwise, There was class. Prabhupada spoke to class and yeah, okay. Can you, if you he just referring to Varnashrama and he referring that you okay, behave nicely if you as could gentlemen. kindly show me the quote and then I can see, and then I'll comment because as it's presented right now, I don't understand. Sorry. No. Přelož to. Takže v podstatě se opakuje to, co předtím, že prostě nemůžu dát koment na to, když na to nemám referenci. A Loka řekl, že to Prabhupád říká v nějaké lekci, ale neví v jaké, a Maharaj chce tu referenci.
No, the back, the reference, but maybe it will be helpful, maybe not. No, you see, if you can show me exactly what the quote is, then I could say. Or I might be able to say something. Když mi ukážeš přesně, co Prabhupada řekl, tak já můžu to pak komentovat. But as it's presented just now, as you've said it to me, I don't understand it, so I won't try and comment on it. Ale tak, jak jsi mi to řekl teď, tak já to prostě nedokážu chápat, takže to nemůžu teď komentovat. I don't know what it means. To be, unless you're materially perfect, you can't be spiritually perfect. Vamsidas Babaji Maharaj, he wasn't materially perfect. Jako nevím, co to znamená, že musíš být materiálně dokonalý, abys mohl být duchovně dokonalý. Například Vamsidas Babaji vůbec nebyl materiálně dokonalý. And many of our devotees who are very devoted to Krishna, I mean, we all have material imperfections, isn't it? A mnoho našich oddaných, kteří můžou být dokonalí ve vědomí Krishny, tak mají spoustu materiálních nedokonalostí. Someone is forgetful. Někdo zapomíná. Someone has a tendency to become, like that. Someone made, well, that's one example. Forgetful. Takže to je jeden příklad, že někdo zapomíná. Lock your keys inside the car. Zapne si klíče v autě. That doesn't block you from going back to Godhead. It might mean that you miss Mangalati. Je to překážka k tomu, že půjdeš zpátky k Bohu. Možná kdyby si zamknul ty klíče a nemusel dostat na Mangala. So, Hare Krishna, anything else? Ještě nějaká Questions, comments, protests? Na druhou část ještě ne? Chceš to nějak doříct? No, the second part was that I heard, I don't know. So, no, I heard that the Prataparvada, he was nice, of course, he was the devotee, but he wasn't materially so perfect as Dhruva. He was like... I don't know, I wouldn't like to comment on that. Wasn't materially perfect. Dhruva had a much bigger kingdom. Dhruva měl mnohem větší království. I don't know. I'd be very fortunate to come anywhere near the standard of devotion of either of them. Já budu šťastný, když budu schopný přijít na úroveň oddanosti jednoho z nich. With or without kingdom. Buď, ať už z království nebo bez něho. Hare Krishna. So, distribute some prasadam from Srimad-Bhagavatam. Máš tady má Mahaprasad Mahapradamu. You want to announce about the books?